moje miminko. Musíme přibalit, je až je dost počúrený. Cítím, jak vůčela chtá plínka. Dáme teď trošku větší pauzy, abyste nám tady neomlali. Dostanete pauzu půl minuty, to je přesně 30 vteřin. Je to půlka přesně z minuty, jo. Dobře, díky. Tak právě jsme zahájili třetí, ty vole, já to nemůžu říct prostě. Já to nedám. Tak právě jsme zahájili třetí kemp letošní sezony v Račicích, kde jsme začali hlavně běhovou částí a pozvolným nástupem. Ty vole, Soňo, co to děláš, vole? Proč se to myslím? Ale drog. Se těšíte, až si dáte ke svačině proteína? Se těším, až si ke svačině vysedu. Jo, aha. Tak, 5, 4, 3, 2, připrav se, jedem! Kopej se mi točíš, když říkali kopat, ne, tak kopu, má. Je to radši, dělaj nohy do vzduchu, nohy do vzduchu, on se podmazí, dělaj! Já nemůžu od toho vstát, já se snažím cvičit, vole! Honza! Honza! Tak, všichni si nebyli. Tak já mám tu Evu, ty vole. Ty vole, tak to jsou debilní nápady tohleto. Bo, nedá ti cokoliv, mě už toho slíbila, hele. Život, lásku, manželství, sex, všechno. Nemám nic. Zatím chtěla jenom prstínek. V neděle za 2 hodiny jedem domů a nedala mi vůbec nic. Zatočíš? Aha, tak mám se na plno. Kolečka po minutách s 20-minutovými přestávkami. Píči, vole, co mám říct ještě. Klouch píská. Klouch píská, stopuje. Už je nový člen týmu, přijel až na neděli, takže dejte mu co to slovo. Takže jsi počkej, nepoužitej. Nepoužitej, ale měkej masíčko a mít žánku. Takže rozdělíte se do těch dvou týmů. Nemůžu volat.